Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filbusy, to vás u prvního videa z nové série z hry Hearts of Iron 4 z módu žádnýho a nebudem hrát ani za sovětský svaz, který teď vidíte, ale budeme hrát normální hru, jenom s DLCčkama a to za carské Rusko, které si teprve budeme muset vytvořit. Rychle to ukážu, jak to chceme tvořit. My pojedeme tady tuhle tu stranu, zbavíme se komunismu a pojedeme víceméně tady tohle to pojedeme oboje a potom se zaměříme tady na toto a pojedeme panslavickou unii. Panslavický nacionalismus nebo něco takového, tady prostě tady ten výzkum. No a tohle to bude hodně těžký, a to hned z několika důvodů. Za prvé, tady máme mechaniku, která byla přidána v minulém DLCčku, myslím, to se jmenuje... Já teď nechci kecat, ale myslím, že se to jmenuje politická nervozita, ono teď tady ještě není totiž, kterou má Stalin a docela to rozhoduje o občanské válce v Rusku a tak dále, kterou my budeme chtít, ale ne hned. Takže budeme muset porazit Sovětský svaz. Hned potom na nás vlítnou Němci, si myslím, že to tak nějak bude. No a potom, až pro nás začíná tak nějak ta normální hra, když budeme mít vybudovanou nějakou armádu a napadneme teda spojence, protože budeme muset napadnout Polsko, Československo a další státy. Takže to bude fakt složitý. No a v tuhle chvíli budeme hrát normálně, jak když jsme hráli za Sovětský svaz, budeme se krásně připravovat, jenom přizpůsobíme stavbu. Tomu, že chceme carské Rusko. Carské Rusko má samozřejmě největší zastání tady. Takže, my to tam uděláme jednoduše. Tady tyto území doufám, že budeme mít všechny. Pevně v to věřím. Tady tak. Je, já jsem začal stavit vojenský, to jsem právě nechtěl. Do prdele. To jsem úplně nechtěl, já jsem chtěl dát civilky. Ze začátku se je platilo stavět spíše civilky. Takže postavíme nějaké ty civilní továrny. Tady tak, všude tady. Já to naschvál nestavím sem a sem, protože tady tohle území budeme nuceni odevzdat Japoncům, je tomu tak. Je to bohužel, ale je to tak. Potom vysvětlím i proč. A jak říkám, bude to docela těžký. Tak, stavíme nějakou zbytečnost, kterou nepotřebujeme. Nemyslím si, takže dáme více do zbraní. Dáme více do tanků, support equipment, dělostřelectvo. Ještě víc support equipmentu. Ještě víc do zbraní. Tady tak, to bude ideálka asi, značka ideál. No a tady teda. Začneme dát tohlensto. Dáme tohlensto. A zbavíme se rudých. Dáme ještě, ať se staví to. To chce konvoje, to mi na nic. Potřebuji něco, co nechce konvoje, třeba tady to. Tak. Poskládáme ještě armádu nějak. Nebudeme to ani nějak speciálně rozdělovat, protože stejně se nám to potom samozřejmě rozbije úplně. Takže jenom uděláme takhle nějak prostě armády. Nebudeme tam ani dávat nějaký velitele, je to tam spíš tak jako kdyby něco, kdyby nějak to AIčko se mu něco stalo a třeba Poláci by do nás šli, nebo nevím, co by se tak hroznýho mohlo stát, dokážu se to představit úplně, kdo by nás takhle na začátku hry napadal. Doufám, že nikdo. Tak a je to. A je to, takže tady to máme taky dobrý. No a spouštíme. Máme armádu rozdělenou, nebudeme tam dávat žádný velitele a spouštíme to na plnou rychlost. A já jenom ještě tady rozhodím ty jednotky tak nějak ke státům, který by pro nás mohly být lehce ohrožující. Pošleme samozřejmě všechny do Evropy, jo, opět tady není co vymýšlet. Tak, kdyby nás něco chtělo ohrozit, jsem na to plně připraven. Jsem na to plně připraven, na evropské hrozby. Tyhle, tady to je dobrý, no. A nám je jedno, jakože, že budeme mít málo vybavené ty jednotky a taky věci. No ano, už to tady máme. To je ono, ne? Si myslím, že teď to tady uvidíme, že už bychom to měli vidět krásně. Tady to máme, politické, je to politická paranoia, ne nervozita, ale paranoia, to se omlouvám. Je to politická paranoia. Takže my si teď můžeme vybrat, že chceme do Chity, Chita, což Chita je tady, že někde, jo, tady je Chita, si můžeme hodit vedení tady toho odboje,
protisovětského. To by, to by mohlo teoreticky zvednout paranoju. Když se paranoja dostane na stovku, tak to je celý špatný. Celý špatný, protože nás to bude docela srát. Ale to by se nemělo teď v blízké době stát. No a my teda teď máme jako naše území, máme tady toto víceméně. Tohle je naše území teď, no a my to budeme muset rozšiřovat postupně, to budeme rozšiřovat, budeme se infiltrovávat. I já jsem tady nic nedal do dalších států. A to budeme moc dělat, až vyzkoumáme tady tohle, takže budeme muset udělat česky tady ty věci a potom pojedeme vesele dál. Dáme toto, to nám zvedá war support, proč ne tím pádem. Takže Turci remilitarizovali tady tohle toto, Bospor, takže jsem zdravý, jak se tady vydají dále. Tady budeme pokračovat, tady není moc co vymýšlet vůbec. Mě ještě zajímá jedna věc, já když pojedu tady ten výzkum, tak mi to, jo, tak jinak armáda a všechno zůstane v pohodě, doufám. Což je mimochodem taková blbost, protože tady určitě budou narážky na komunismus, třeba do Molotov line. Například. Pokud se nám to samozřejmě neuzavře po tom, co dosadíme k moci cara. A jinak tady byly určitě pětiletky a takové věci, které by tady být neměly po tom, co dosadíme cara. Tak, my pojedeme tady tohle z toho. Tady pojedeme tohle z toho, no a uvidíme, co z toho vznikne. Krásně stavíme ty naše továrny, tak to má být, tak je to správně. Čím víc budeme mít těch továren, tím lépe pro nás, ale už tady vidět jako, hele, tohle je naše území, kdyby teď začala občanská válka, budeme bránit jenom tady tohle z toho. Jenže to bychom asi nedopadli úplně nejlépe. Tak, potřebujeme to rychleji stavět, takže dáme tohle z toho. Znova, jak říkám, potřebujeme rychleji stavět. Takže dáme tohle z toho a budeme všechno směřovat k tomu, aby jsme byli ekonomicky co nejrozvinutější. NKVD, dobře. To mi sníží tu paranoju o 30% a sníží mi to stabilitu a zabije to Nikolaje, nějakého Nikolaje. Proč ne? Protože já to můžu odmítnout a politická paranoja se mi zvýší o 10%. Já to zatím... Přijmeme to. Ne, takže toho mi to dalo, vyměnilo mi to tam za toho starého, jasně. Jsem špatně pochopil. Tak, teď dáme tohle z toho. Musíme hlídat tu politickou paranoju a tady už to máme. Tady už máme nějaký ty informace o tom, teda co a jak. Tady už máme nějakou ty informace, že my můžeme dát Japoncům Vladivostok a Sakhalin, což je toto a toto. A oni nám to nabídnou svoji armádu. To my přesně uděláme. A můžeme taky Němcům dát naši ropu posléze. To dělat nebudeme. Tyhle, to jsme začali hezky, snížíme to trošku. Potřebuji tu paranoju snižovat. No dobrý, jsme na nule. Jsme zase na nule, takže to v pohoda. Pohodinda, jsme zase na nule. A náš cíl teda to bude udržet co nejdýl. Tak, máme občanskou válku. Tady samozřejmě se mluví o fašismu a tak dále, jenže to se vybírá až tady, že jo, jestli chceme ten fašismus, nebo co vlastně chceme, my pojedeme normálně toho cara. No ale teď přichází důležitá věc, moje nyní, a ono to vždycky bude chvilku trvat, až to dojede, plesk další. A tak ganz můžeme jet, tyhle to se nám jak chcela zvyšuje, ty vado, kolik to stálo to, desítku no. Dává to smysl, bohužel. Já ho budu chtít udržovat v klidu toho Stalina, jo? Protože potom začne občanská válka a bude nás to bolet. Tak, už jsme udělali první část a my jedeme dále teď teda. První obsadíme tady tohle celý a potom pojedeme vesele dál. A tady budeme zlepšovat tady ty věci. Už bychom, teď bychom teda bránili tady to, což by bylo nebránitelný z logiky věcí už jenom. A první si, já chci teda první obsadit celou tady tu část, tady tu část Ruska. Jasně, takže soud proběhl. Nějakej, což je dobře pro nás.
My pojedeme dál veselé, nás se to vůbec netýká tady. Můžeme dát ještě tohle, ale nevím, co to bude mít za efekt. Takže to dávat nebudeme. Dáme tohle, ty ten stále nějaký si nasranej. To není dobrý. To bude ještě zajímavý. On se to samozřejmě tomu Stalinovi líbit nebude, že tady děláme bordel. Ale krásně to tady zvětšujeme. Antisaboterská kampaň, dobrá, já to potřebuji fakt držet nízko. Nevím, co to vidí, ale jako zabijíme ve velkým, jak vidím. Zabijíme ve velkým, tak už máme i tohle, takže dáme toto. A půjdeme vesele dále. Budeme vesele dále. Tady máme zase nové ty srandy, ty zatím necháme bejt, nesmím to moc překročit. Musím se na to pamatovat, že nesmíme příliš překračovat tu hranu a musím to hlídat, kdyby přišlo třeba něco velkýho. Mohl dát toto. Jsi to akorát zvyšuje do prdele. No vejde, jsme to krapec snížili. Máme to v 52%, to je v klidu. To je v klidu, to se nic neděje. Stalin jenom lehce rozdrážděn. Stalin jenom lehce podrážděn. My ho potom podráždíme teda trošku víc, až ta válka začne. Teď ještě to těší, ale víceméně teď bychom prohráli gatě tady v té válce. Nebo možná bychom vyhráli po čase. Ale stálo by nás to strašně moc. Proč nemůžu? Jsem z toho jakýsi zmatenej. Dobrý, už, já už jsem se lekl. Já už jsem se lekl, že jsem udělal někde nějakou chybu, já jsem totiž moc nešpekuloval. Toto dáme, ať se zase Stalin uklidní. Stalin potřebuje být klidný. Já mu to rád dopřeju. Já mu to velice rád dopřeju. 53%, dobré. Tohle to je pro nás docela důležitý. Tam nahoře bojovat, to je hodně špatný. A tady buď můžeme zachránit generála, nebo ho nechat zemřít. My ho necháme zemřít, bude potřeba klidnit Stalina. Stalin začíná být čím dál sranější. Jedeme dále. Dáme toto, já ho fakt potřebuji klidnit, teď toho Stalina. Už má 62%, to je jako hodně. Dobrý, teď jsme ho sklidnili hodně, teď to bylo dobrý. Teď je klidnej. Budeme pokračovat zatím. Se na to budu dívat tady, protože no, co teď řešíme, se víceméně odvíjí tady od tohle. Tak, já jsem docela spokojený, už to držíme hodně. Tady to nevím přesně, co udělá. Protože tady je víc jako takových věcí, já nevím, co přesně udělá, když zabereme tady toto. A to se ještě uvidí. My půjdeme zatím dál, máme 51% paranoju. Ta je dobrá. To mě třeba vůbec nevadí. A budeme to čím dál víc roztahovat dál. Dobré, dáme tady toto. Ty, já ho rozložím toho Sověta ještě teď. No a je to dobrý. Jenže jak dlouho to bude dobrý. To je ta zásadní otázka. Teď budeme vesele pokračovat. Jasně, anarchisti. Jako teď, když jsme to rozdělili, tu občanskou válku, tak jsme na tom docela dobře už teď. Držíme dost velkou, už držíme docela velký území. Jak to vypadá se stavbou? Stavíme taky docela fajnově.
Takže teď, když jsme rozjeli občanskou válku, tak rozhodně, jako bude nás to bolet, ale nebude nás to bolet nějak extra hodně. Nebude nás to bolet až zas tak, já musím hlídat tu paranoju, ale furt. Se blížíme sem. Chceme dál likvidovat ty. Jako chceme, no. A jdeme dále. Teď máme nějaký problémy, který nevím, jak úplně řešit. Jo, počkej, teď už máme nějaký věci. Je můžeme rekrutovat teď kavalerii a taky věci, jo, tady v té fázi už i. Dobře, takže můžeme začít rekrutovat kavalerii. Teď to by stále nepotěšilo, dáme toto. Mám rekrutovat nějakou kavalerii, přemýšlím nad tím. Dáme toto, ať zase uklidníme Stalina. Zatím nikoho nebudeme rekrutovat. Jsem se rozhodl. Ale jdem to hezky. Ty vole, teď to tady lítá. Stále musíme klidnit Stalina, takže čistky musí ho probíhat. Budeme rekrutovat tu jízdu. Když jsme tak u toho. Nevím přesně, co to dělá, tady tohle z toho. Nemám tušení, ale bude se to určitě hodit. Jo, výborně, můžeme dát toto. Tady můžeme taky pokračovat dál. Tak a teď tady otázka, jak moc chci srát Stalina. Toto už ho bude srát hodně. Všechno teda jede jinak. Rekrutujeme tu jízdu, to je taky fajnový. Teď máme Stalina úplně klidnýho, takže teď můžu dělat hodně věcí. Teď si můžu dovolit hodně věcí dělat. Stalin ten je teď klidnej. Takže tady v tom máme výhodu. Přemýšlím, do čeho investovat. Máme rok 1937. Do lodí, že bych to narval, anebo tady do protitankových zbraní, ať máme potom, ať hned potom můžeme dělat nový tanky. Teď je Stalin hodně klidnej, takže... Teď už tak klidnej nebude, no. Teď už tak klidnej není zase. Mně tady se strašně špatně bojuje, takže já bych to chtěl, sice bych to chtěl, počkej, já se musím podívat ještě na jednu věc. Tady vedou, tady to vede ta trať, to je pro nás taky životně důležitá, takže se budeme soustředit, ať to máme, tady toto ať máme. Zase uklidníme Stalina. Teď je to fakt vysoko. Dobré, klidníme ho dále. Já jsem tady nedal nic dalšího. To je dalších 20, ty ve, no tak to bude veselý. To bude veselo. Německo-sovětská dohoda. To přijmeme. Obsadíme další části tady. A brzo budeme startovat občanskou válku teda. A tady se podíváme, co by se nám hodilo. Jsem všecky zabil. Už jsem všecky zabil, do prdele. Defense.
dáme ten defense. A budeme dále hlídat tady teď. My dostaneme totiž úplně jiný generály. Teda čekám brzký zahájení té občanské války. Jako opravdu brzký zahájení. Tyva, vybiju všechny ty experty, to nebudem dělat už. Ty vole, teď jsem to přehnal trošku. Občanská válka incoming. Teď nemám ani politickou sílu, abych se nějak dostával dál dokonce. Tak špatně na tom jsme už. Já můžu jízdu rekrutovat i z Manžuka, jo? To je dobrý. Zrekrutujeme třeba odsaď tu jízdu. Nine. Jsme tu. Válka byla započata. Válka byla započata. Držíme poměrně solidní území. Mě zajímá, co vůbec dělá ta jízda. Jako nějakou jízdu tady vidím, že máme. Máme ji tady docela dost té jízdy. Můžeme ji asi rekrutovat i nadále tu jízdu. No, to jsem udělal docela brzo. Já si to asi vrátím. Protože to je moc brzo. Protože to by pro nás bylo hodně nepříjemný. To by pro nás bylo hodně nepříjemný. Extrémně nepříjemný by to pro nás bylo. A já to úplně nechci podstupovat. To by byla fakt hrozba pro nás, velká. Budeme rekrutovat dále. Bo ono se to nezdá, ale ono je to fakt jako brutální. Dáme si v klídku tady toto. A budeme vesele pokračovat. Tady dáme tohle a tohle. Koně jedou, území získáváme, v pořádku. Teď škoda, že nemůžu, já nevím, jak přesně funguje zabírání tady tohohle. To sami tady toho netuším. Přemýšlím, kdyby se nám to hodilo dál. Asi tady bych to teď vzal. Radši. Čím víc budu muset dobíjet Sibíře, tím to pro mě bude horší. Úplně snížíme teď ten politický neklid a tím si obstaráme existenci na nějakou delší dobu ještě. To já budu mít hodně té jízdy, jak vidím. Jsou zrovna jednotky, které úplně nemám rád. Tady budeme pokračovat dál v tom získávání a infiltrování. Ty vole, stajnovy čistky, docela kvalitka. A, výborně. Zahájíme výstavu vojenských továren. Budeme dále čistit. Tohle to pokud vím, tak to už spustí do občanskou válku, to my nechceme, my dáme tohle to teď. A tím si zase prodloužíme životnost naši. Další jízdu hodíme. Tak. Takže jsme vzali už i Ural. Ale jak říkám, pro nás bude důležitý to, tu Sibiř, aby jsme měli zabranou pro nás. Protože tam jak není Sibiř, tak je problém. Uklidníme zase Stalina. Počkej, jako už občanská válka. Však Stalin byl klidnej. Však Stalin byl klidnej, to jsme si moc nepomohli, moc jsme to neprodloužili, to naší, ten náš klid. Co dělají? Co jim zajebává? Jo, oni tady mají... To je divný. To je podle mě tady se stalo něco špatně. Proč sakra držím tady nějaký území? Proč tady? Dobře, musíme rychle reagovat. Já tady mám teda nějaký ty generály, ti mi tady nějací zbyli. Máme tady nějaký to letectvo i dokonce, máme tady nějaký to loďstvo. A můj cíl bude se dostat sem. Tady s těma, hlen s těma, za každou cenu. A udělám jim vlastní tu armádu.
Ti jsou tu, takže ty přesuneme sem. Sem. Potřebuji to nějak zkompletovat samozřejmě. Tak. A nyní to začne celý. My tady máme teda naše lidi, když se na to podíváte. Procarští. To by pokud vím neměl být náš generál, to by měl být přímo Japonec, kterýho jsme získali výměnou za ty území. Máme i dva tank, máme i pár, počkej, já udělám, máme hodně tankových divizí, to je nice. Máme dost jízdy. Tak to dáme sem. Dáme zde tady tohle. Máme nějakého dobrýho borce na tanky? Nemáme, takže máme jenom na tu jízdu, a tak tady to hodíme. Ten bude na tu jízdu, toho hodím úplně zvlášť. To bude nejlepší. Tady těm hodíme třeba tohle. No a teď další věc. Dalších 40 divizí. Tady máme teda nějakou slabě vycvičenou jízdu. Máme silně vycvičenou jízdu. Tady máme ty japonský expediční sbory. To jsme s ním vyměnili za to území. Si myslím, že jsme udělali tady v tom dobře. Aspoň tomu teda chci věřit. Tady to hodím sem na chvilku. No a jdem do těžké války teď. Jdem do opravdu těžké války. Já se potřebuji podívat, kudy nám vedou koleje. Výborně, tady držíme toto území. Já bych chtěl co nejrychleji zabrat ještě tady toto, to je pro nás taky docela zásadní. A nebo bych se co nejrychleji chtěl vydat tady na tu Sibiř a obsadit ji. Ty boje na Sibiři jsou už potom špatný hrozně. Takže tady tenhle ten se vydá na Sibiř. Vydá se teda na Sibiř. A uvidíme, jak to dopadne, no, jako jinak bych měl mít všechno dobrý, jo, ještě tady to musíme zkontrolovat, no tak tady jako není moc co vymýšlet. To je letiště, který nemám, takže já je pošlu zatím tady na to. Nové, ještě jsme dostali, ne. To je dobrý. Docela darda jednotek do začátku. Já se rovnou podívám. Můžu sabotovat konstrukce. Vysabotuji jim to. A můžu ještě nabírat ty? Ne, jízdu už nemůžu nabírat, to je škoda. Tak, ty to spustíme. Jo, máme partizány. Nějakým lidem se úplně nelíbí. Ty vole, těch partizánů. Nějakým lidem se úplně nelíbí Sovětský svaz, jako jich hodně těch lidí. Těch lidí v tom Sovětském svazu bylo fakt hodně, který to sralo. Já bych tady bych chtěl spojit tu obranu ideálně. Zahájíme na Kazáň, půjdeme na Kazáň a zkusíme jim přerušovat tady tímto způsobem ty zásobovací trasy. Zkusíme hájit tu obranu v těch městech. To když se nám povede, tak to bude obrovský úspěch totiž. Oni nás samozřejmě nebudou chtít nechat. Oni jsem docela rychle vyslali ty svoje jednotky. Tady vidím, že máme hned nějaký věci. Máme charisma. Máme tohle sto. Tady to rovnou spustíme už. Tady pro nás bude hodně, já to možná trošku zpomalím, ať to si jenom stíhám ovládat. Tady se dostaneme do Kazaně.
Já nevím, jak si jim to způsobí jako opravdu zásadní ztrátu v zásobování. Ne, nespůsobí jim to zásadní ztrátu v zásobování. Tady znám ty jednotky rychle zničijou. Tady to bude dobrý. Získali i v Sevastopolu nějaký jednotky. To jsou věci. Tak, co tady chceme dát? Aby nám ostatní dováželi. Tady držíme toto, jo, já bych jim mohl dát tady tyhle, tady toho generála. Aby se neřeklo, tady se blížíme do té Kazaně, tady držíme taky. Nějaký poměrně zásadní území určitě. Nové dělostřelectvo, to by byla zoufalost, čistá. Jenže to tam chceš dát, že jo? To je otázka, co tam chci dát? Už vím, třeba toto. Pro nás je ale teď fakt zásadní, tu Sibiř. Tady se bude z začátku bojovat hodně špatně. Uvidíme, jak to dopadne. Zkusíme zautočit tady. Nebudu mít aut, že? Ani náhodou dostatek. Ani náhodou. Ani náhodou. Ale tady bychom mohli zahájit brzký útok. Tady toto je totiž pro nás docela důležité na zabrání. Extrémně důležité na zabrání jsem chtěl říct teda. Na té Sibiře se fakt bojuje hrozně na hovno. Ale zkoušel jsem to hrát na streamu a teď jsme na tom opoznání lépe. Tak teď uvidíme, no. Tady držíme nějaký ty města, území, ale jinak nás drtijou. Až to půjde, tak mobilizujeme. Děláme další sabotáž. Hlavně nesmíme přijít o tady to, to je byla katastrofa. Mají tu výhodu, že tady drží za pomocí toho letiště. To je pro mě teď jako docela nereálné si představit. Jak to jinak vypadá? Docela pokračujeme v útoku, tak dobrý. Já mám teď výhodu, že bych měl mít... Dostaň ty to vojenský, no ještě ne úplně. Ty oni hned vytlačí, ale vždycky ti Sověti. Ani ty jejich divize jsou o něco kvalitnější totiž. Ale tady je věc, se kterou já počítám, a to budou revoluce. To je, když uvidí, třeba Ukrajina si všimne, že my tady děláme bordel. Tak tam rychle naběhnou. Ukrajinci a taky budou chtít nezávislost, což my samozřejmě nepřipustíme, že jo, potom po občanské válce. My jsme na tom hodně špatně tady, v těch oblastech. My teď jsme na tom o něco lépe v těch oblastech. A začínáme dobývat tu Sibiř. To je taky docela zásadní. Někde už jsme teda jakž takž postoupili, tady mají zase Sověti výhodu, ale... To asi to nás nebudem dělat radši. No tohle stále ještě bude brutálek tady. Budu potřebovat potom co nejrychleji mobilizovat, to je taky další věc. Už se dobili nějaký důležitý město? Jo, dobili jsme nějaký region, takže jsme získali výbavu. Což upřímně teď nepotřebujeme. Ono to zní debilně, ale my to máme hrozně moc. No možná nemáme, jak jsme na tom. Light tanky nám chybí, jinak máme všeho dostatek. Aspoň teda prozatím. Oni nás budou zkoušet útočit sem tam. My tady pojedeme dále rovnou ty výzkumy.
aby se neřeklo. Sere, že tady útočijou, ale. Ale. Nevěřím svým očím. A já jim zahájí, ale teď zahájí frontový úder. Teď bude au au. No to jestli ztratíme, tak jsme v prdeli. Já nevím, jestli to ty jednotky uvědomujou. Tím sovětům to je docela jedno, jako. Hm, tak to jsme ztratili už teď, to vidím. Tady zkusíme dát tohle sto. Spolíhám na osu. Přijde 10 jejich divizí totiž. Hm, a tady to je v prdeli. Tady jsme ztratili důležitý zásobování. Nejbližší další je tady totiž až, takže to je v prdeli docela. To je docela dost solidně v prdeli. Dobře, tak tady měníme taktiku, ale jsem se rozhodl. Měníme taktiku. Mhm. A už nastávají problémy. Když mi od někaď ustoupíme, tak naši vojáci z toho budou smutní. Nemusí zase všichni tak jako nějak rychle. A tohle se nás bolí jako hodně. Tady odsaď jsme nutní, jsme nuceni opravdu taky ustoupit teď. To je zoufalý krok. Jsme dostali nové jednotky. Sakra, jsem si to zrušil. No kde se vzali tady ti? Hovno, tankovky. To čumím docela. To jsou naši, to je taky nějaká cizí, nebo cizí, ta nově vytvořená. Můžeme vysvětlit, co tady ti retardí dělají, to jsem fakt jako ještě neviděl. Dobré, dorazili od Němců a Italů jednotky. Na ně jsem ochotný docela dost spoléhat, tady na tyto jednotky. Tam si myslím, že sám totiž jako, že to budou ty zásadní. Teď tady zahájují ten protiútok, který nám docela dává. Tam nám docela dávají, oni přijdou odsaď, vidím, vidím. Nám mysleli pěchotní, jo, tiši kulové, to jsme rádi, no teda. Jsem očekával výhodu tankovou, hovno. To je tady ten šílený počet divizí, to mě děsí, oni nás tak vytlačujou, no. Teď šetříme na tu mobilizaci stále. To je stále, tady se fakt jako, tady se bojuje tak špatně, proto jsem chtěl tady to území, když se na to podíváme. Tak tady v tom území, to je poprvé, který je nějak pořádně zásobovaný. Tady jsou čtyři ty. Takže jako proto jsem ho chtěl tolik. A nepovedlo se mi ho získat. Z nějakého důvodu vůbec nechápu proč. Lenské továrny, to se hodí, jenže já potřebuji získat nějaký to zásobování. A to získám jenom útokem, jenže teď oni mají tu výhodu. Teď mají výhodu oni, ne já. Bohužel. Nevím, kolik času uběhlo, ale něco bych zkusil. Já si to zkusím uložit. A zkusíme se vrátit časem, jestli to pomůže. Že jich mohl trošku lépe tam to ubránit. A já si myslím, že teď už to je od té doby moc dlouho. Plus mě to hodí tady do toho, že?
Mě už to hodí do toho 28. protože jsem to mám naposledy uložil, to je fakt taky pakárna tady toto. Taky fascinující. Já chci tady to. Tady tak. Držíme to ještě tady v té fázi hry. Tady jsme to čerstvě ztratili, škoda. Škoda, já jsem si chtěl věřit, že to tady to bude dobrý. Ale nebylo. Pelice nám tam bude bojovat strašně špatně. Strašně špatně. No, uvidíme. Ale zase tady by se mohli zahájit nějaký lepší úder. No a ještě uvidíme, jak to tady dopadne. A to už se asi necháme na příští epizodu. V příští epizodě mobilizujeme na 5%. No tak dobrý, tak mobilizujeme teď tady na 2%. Na 2,5% mobilizujeme. No a potom se uvidí, jak dále. Dostali jsme teda nějakou tu podporu od Němců. Od Japonců taky máme pár divizí. Ale kompletně to vypadá zle. Kompletně, když se na to podívám z kompletního hlediska, tak jsme na tom špatně. Tady na té Sibiři jsme postoupili o kolik? Tady na té Sibiři jsme postoupili o dost. Jenže to stačit nebude. To stačit nebude. To nebude stačit ani náhodou, tady ta válka bude dlouho trvat. Já budu spolíhat na to, že třeba Ukrajina potom povstane, protože tady na to jsou ty šance, že Ukrajina může povstat, Azerbajdžán, Kazachstán a tak dále. No a to už necháme všechno na příští epizodu. Takže tak, já se rád za sledování, budu rád za každý like, odběr, komentář, no a u dalšího videa. Čus.